Už to natáčí? Mhm. Co by ty jsi úplně zduněnej. Chceš humanitární pomoc? Já tady žeru chleba, aby... Jak ten zíško, co děláš? Nic, zabijem lidi. Co je? Natáčej pouze. Kurva. Jo, tak se dělal to už jak Ukaž se, Erdo. O? Nechci. Obnovíme tabák. To vám pustil, ne? Když tady zdělal zvolený, on už ani mobil. Jenda. Gurma. Ne, zakašlám hned. Jak to z něj vyjde? Nestrnej bejk. Já ti rozumím uhůček. Red Bull. Ty to pálí. Blbej. Neblbni! Co děláš? Nic, zabijem lidi. Co je? Teď to nažavil, ahul, použi, ahul. Teď to musí tahat jak krete. No ty vole, už nemáš čeho. Má plný plíce. No jej, sobě. Jak svině. Co je lepší, tak udělaj, nebo Zhulenej, totálně zhulenej. Když jsi zhulenej, tak neděláš kraviny. Ale za chvilku se zase poblijem, tyjo, já už to vidím. Co jste dneska jedli, aby jsme natočili dokumentaci? Párek. Červený pěkně, Ty zvracíš nějaký paprikovej, ne? Mhm. Měl hojky s máslem. Já měl ptáčkou. Jak je velký ptáko. To bylo jak... To je debil. Ten úhlo všude. Ve ranní uklízení. Jo. Jo. Že to tak nechutná. Tak mám úplně vyholený plíce, jo. Už vůbec nestíhají. Jak mrkal. Nemůžu ani dejchat, jo. Chleba mi jde nahoru. Jde nahoru všechno.
Musíme to zastavit, aby se to taky vešel na YouTube, jo. Jsi na YouTube? Jsi blízké, jo. Jsi blázon. Děláš video, ne? Nechouku tady, vole, 158 volání, vole. Komerka takovou na YouTube. Ty vole. Mě neznají, takže. Oni tě poznají. Musíš uhlík nažalit, můžu postavit na dům. Je to Najednou. Počkej, ne. Já mám to více. Ty se nesmí nadechovat to. Ty vydechuješ, já nadechuju.